srdíčku nevzlikej, to nejsou bubáci. 50. výročí okupace Československa vojsky Varšavské smlouvy si připomněli také ve Frenštátě pod Radhoštěm. Knihovníci se přidali k celostátnímu happeningu, který pořádali jejich kolegové z Rožnova společně s dalšími aktivisty. Cílem bylo umístit vystřížené obrázky kreslených vojáků do ulic města. Kde jsme mohli rozeslat ty panáčky, tam jsme je rozeslali mailem, aby si to lidi mohli vytisknout v případě zájmu. Jinak jsme si sami tady udělali takovou drobnou výzdobu, přestože máme knihovnu nyní zavřenou. A pro naši čtenáře jsme vytiskli v barvě panáčky, měli je k dispozici na nástěnce a postupně jsme zvláště teď v srpnu přidávali, takže měli to k dispozici minimální měsíc. Fotografie se symboly okupačních vojáků pak čtenáři posílali na webové stránky pořadatele akce. Připomínalo se i to, v čem byl Frenštát v regionu výjimečný. Kasárna zabrali vojáci sovětské armády v lednu 1969. Do té doby tam byli naši kluci, vojáci. Já jenom vím, že jak chodili ven, jsme se s nima bavili a tak dále, tak oni říkali, že jim to jako zdraví nepředají, že to tam všechno roztřískají a opravdu ti kluci byli z toho zoufalí. Ti naši vojáci. Tak vím, že tam rozbíjeli třeba šatny nebo ty umývárny a tohle to všechno. To byl takový jejich vzdor. A důstojníci sovětské armády pak zabrali i řadu bytů ve městě. Místní obyvatelé nepřijali absolutně. Frenštačani byli na tohleto velice hákliví a zvláště naše kasárna, že obsadili a tak. Takže oni to, jim to znepříjemňovali, těm ruským vojákům, sovětským vlastně, aby byl přesný. Sovětským, kde mohli v hospodě, jako se s nima nesedělo u stolu. Většinou, houfně to skončilo rvačkama vzájemnýma. Soužití s rudoarmějci poznamenalo život ve městě na 20 let. Frenštát pod Radhoštěm se pak zapsal do historie. Sovětští vojáci opustili po sametové revoluci kasárna jako první v Evropě. Také díky iniciativě Dalibora Norského a dalších zástupců občanského fóra. První vlak s vojenskou technikou vyjel z nádraží 26. února 1990. Předposlední prázdninová sobota patří ve Frenštátě pod Radhoštěm už tradičně akci Den se záchranáři. Také letos byla jejich práce k vidění na hasičském hřišti za Střelnicí. Pořádající frenštáští hasiči připravili také trasu TFA sportu. V našem městě se mu tady stojí paní Marcela. Kdy si vyzkouší vlastně obdobu disciplíny pro dospělé a musí natáhnout 10-metrovou hadici oboustranným kladivem, oboručným kladivem, 10krát vlastně udeřit nahoru dolů, překonají překážku, zachrání kamarádského domu, přiběhnou lavičku. Použití psů při zásahu předvedli i členové skupiny základních kynologických činností novojčínské policie. Vidění bylo zadržení nebezpečného pachatele, který ničí auto a jeho prohlídka. Policisté ukázali, v čem psi pomáhají. Hlavně jsou to jakoby pachové disciplíny, kdy vlastně většinou, když je třeba vloupání do vozidla, do bytu, tak vlastně ten pes se použije, aby určil jakoby tu pachovou stopu pachatele, kud má on odešel. Dále jsou tu revíry v objektech, jo, když třeba nějaký zloděj do domečku, tak prostě zůstane tam, tak vlastně ten pes se využije toho, aby ho našel. Malí i dospělí návštěvníci akce mohli vidět i vybavení vozu zdravotnických záchranářů. Máme tady vlastně pomůcky na imobilizaci, můžeme napojit v podstatě komplet na monitor, ukážeme jim dýchací přístroje, co tam máme. Takže veškeré zařízení. Všichni ti lidé, kteří to dělají, dělají to, protože je to baví, chtějí pomáhat těm lidem v nouzi a je to jejich práce. Během sobotního dne prezentovali svou činnost také členové horské služby, parašutisté a mladí i dospělí hasiči z Frenštátu pod Radhoštěm a Klimkovic. Třídenní skokanský svátek připravili na 3. srpnový víkend pořadatelé ve Frenštátě pod Radhoštěm. Začátek patřil světovému poháru žen. Během závodů se na můstcích předvedla špička tohoto sportu. Máme pátek, sobota, světový pohár žen, kde máme 15 států, 60 závodnic. Je tady vlastně kompletní 30 nejlepších závodnic z olympijských her, které byly. Včera
Vlastně tři nejlepší byly i tři nejlepší na olympiádě, akorát v jiném pořadí. Připomínalo se i 50. výročí závodu v Grenoblu, při kterém frenštátský rodák Jiří Raška získal zlatou olympijskou medaili. Před 7 lety, když jsme se rozhodli vlastně rozjet vůbec projekt pod názvem Memoriál Jiřího Rašky, tak jsme do toho šli s tím, že bychom rádi tady dostali opět nějakou takovou pointu, jak bylo tenkrát Grand Prix. No, to se nám povedlo, teď se tady skáče světový pohár žen, doufejme, že do budoucna by se tady mohlo vrátit i světový pohár mužů a já myslím, že to je opravdu super, super akce a všechno tak nějak běží a klape. Sedmému ročníku memoriálu Jiřího Rašky předcházely i spory o zisk pozemků v areálu, které stát nabídl k odprodeji. Tak první, co se nám podařilo se nám vlastně tady díky kraji a městu zachránit pozemky pod můstky. Já jsem se mezi tím stál i předsedou úseku skoku. Pracujeme tady na tom, aby tady tento areál se kompletně zrekonstruoval. Máme nějaký příslib ze státu na nějakou dotaci, ale všechno je to ještě daleká budoucnost, ale budu za to bojovat, aby prostě tady děti mohly skákat na nových moderních můstcích. A frenštátská tělovýchovná jednota nabízí od letoška i novinku ve výchově mladých skokanů. V dubnu jsme založili Duklu Frenštát, což je něco podobného jak středisko vrchol sportu, kde máme 7 kluků a 1 holku. První zatím úspěch máme mistra republiky v juniorské kategorii. A náš cíl je mít 2 lidi na olympijských hrách za 3 roky. Český skokanský sport slavil úspěchy i ve Frenštátě. Vítězem nedělního 7. ročníku memoriálu Jiřího Rašky v letním seriálu kontinentálního poháru skoku na lyžích se stal Lukáš Hlava. Navázal tak na své triumfy z let 2012 a 2016.